Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 7, 24, 56, 6, 41, 73, 23, 8, 12, 25, 10, 50, 72, 68, 38, 59, 77, 31, 39 a číslo 42. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 6, 7, 0, 6, 8 a 7. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz.